Zdravím všechny pokémonové šílence, mě jmenuje Houbičkář a já vám vidím do posledního dílu z naší série Pokémon Sun. Slyšíte správně, poslední díl z této série, jelikož máme před sebou už jen elitní čtyřku a šampiona oblasti Alola. Ano, je to tak, hrozně se na to těším, bude to pecka. A už nás tady vlastně čeká jenom tady ten kousek do zdejšího čempionátu. A máme tady Gledeona, co dělá Gledeon. Gledeon nám chce poděkovat vlastně za záchranu jeho matky. A očividně si s námi dá ještě poslední zápas. No tak, to jsem velice happy. Každopádně mi to trochu moc řve, si říkám. A jdeme na to. Jdeme nám to, dámy a pánové. Crobat jako první Pokémon proti nám. OK. Co bychom tady mohli použít? Crobat. OK, dáme Darkness Lariat. To snad by mohlo fungovat. A to Acrobatics by nám neměl tolik ubrat. A jdeme na temný útok. Bum do Crobata. Za polovinu jde mi... Polovinu HP, no tak to je nádhera toto. Cross Poison. OK. A dobrý, nejsme poisonutý, to beru jako skvělý. Acrobat poražen na první dobrou. OK. Taky by bylo dobrý docela si taky postřídat nějaký ty pokémony, aby jsme tak nějak měli připraveno na vlastně protivníky, který nás čekají. A tím pádem dát i nějaký ten útok z TMek, který mám. Další Lucario, což je Fight a Steel. Já žádnýho, jakože, duchovního Pokémona nemám, takže nechám tam Incineroara, protože Lucario i Steel Pokémon. Takže bychom ho měli s Incineroarem dát, a to Fire Blitzem. OK, Aura Sphere, to bude hodně bolet, si myslím. Au, dobrý, žijeme, Fire Blitz. Tam docela dost taky ubere, pravda. Bum, Lucario dole na první dobrou, super efektivitka. Nádhera, přežijeme? Nepřežijeme, bohužel. Incineroar nám to nedal, což OK, beru v potaz, jako není to nejhorší, co jsem chtěl. Každopádně dalšího se vezmeme alolanskýho Raichua. Uvidíme, co proti sobě budeme mít. Vivaila, temný a lidový Pokémon. OK. Mě by zajímalo, co musím mít, abych mohl použít Z útok. Protože já nemám na alolanského Raichua ten útok, který potřebuju. OK, dáme Spark. Spark je takový útok, který ubere a přitom si neublížíme. Ne, jako Wild Charge, ano. A Raichu je dole. OK, to jsem tedy nečekal. Dobrá, dalšího Pokémona dáme Garchompa. Tady bude mít sice nevýhodu proti ledovému typu, ale já věřím, že on to dá, protože má Flamethrower, Ice Shard, OK, to bude bolet. Ale přežil to. Flamethrower a Vivile není dole, cože? Znovu Flamethrower. Kámo, ne, on mi skape. O ne. No tak to je špatný, to je velký špatný tohleto. OK, Toxapex to zvládne. Věřím tomu. Toxapex je takový tank v podstatě. A jdem tam dát Scald. Night Slash. OK, Night Slash jsme přežili a Scald. Výval dole, nice. A máme tady posledního tedy Pokémona, který ho si vybere Gledeon a to bude podle mě Silvally. Ano, Silvally. A na Silvally ho tady máme legendu Solgalea. Jsme ready ho použít. Takže se ukaž.
Ty jo, legenda versus Pokémon, který by měl sunda, který byl vlastně vytvořený proti Ultra Beastům. A jdem na něj použít Sunsteel Strike, bychom mohli použít ten nový, to je právě speciální útok jen pro Solgalea. OK. Sunsteel Strike. Oh yes, a pojď. Wow. Ale moc neubráno, moc jsme mu neubrali. OK, zkusíme Z-Headbutt. Psychický útok. Užívá pořád Crunch. OK. Z-Headbutt. To, ten už byl silnější, ten už byl o něco silnější, dobře, tak zkusíme ještě jednou. Crunch si myslím, že nás ještě neporazí, takže dobrý. A Z-Headbutt. Bum, silovali dole. Yes, takže jsme porazili Gladiona. Nádhera toto. Výborně. Výborně, Gladion poražen legendou. To víš, no, legenda. Ale upřímně si myslím, že Iveltal by byl lepší. Dobrá tedy. Tady z minulý série Pokémon Y, že no. Každopádně, you good Pokémon, ok, mám pěkný, mám dobrý Pokémony, mespaky si myslím, kámo. A můžeme jít na to tedy, trainer in the world, jo, best Pokémon trainer, ano, na světě, přesně tak, to jsme my. She give me this for you, ok, max elixir, ok, to je, ok, takový jakože nic moc pořádného, ale bereme. Spíš bych jako potřeboval nějaký útok, čím bych mohl použít Z-útok na Raichua. To bych se vlastně mohl podívat na internet, že ano? OK, tak já to jdu stopnout na chvilku a jdu se podívat, co musím mít na alolanskýho Raichua za Z, na to, abych mohl použít Alolan Raichuin, nebo je tak nějak se to jmenujem, Zetko prostě, OK, zachuju se zpátky. OK, právě jsem se ještě trošku procházel po tom světě, aby jsem získal nějaký TMko navíc nebo takhle. Nakonec jsem zjistil, že na Raichuin Z, tak potřebujeme vlastně Thunderbolt, který se ale získává jenom na Pony Islandu, jak se tomu nadává. Teď si nemůžu vzpomenout, já se radši kouknu na mapu. Abych neřekl nějakou blbost, ten se získává vlastně tady, na Pony Plains, ale tam se nedostaneme, dokud nebudeme šampioni oblasti Alola. Což je pěkně blbý. Stejně tak se tam vlastně nachází i Earthquake, což podle mě udělali ohromnou blbost, jo. Já jsem to mohl ještě použít prostě při těch zápasech jakoby proti té elitní čtyřce a podobně, a ono ne prostě, tam se dostanete, až uděláte prostě elitní čtyřku. OK, OK, dobrá. Fajn, když to tak je, tak to tak prostě je, OK. Jdeme tady na elitní čtyřku, která se tady nachází, teda aspoň podle mě tohle by měla být Victory Road. Nejspíš tady ještě bude Victory Road, ale já si myslím, že my bychom ji mohli přeskočit. A jít rovnou elitní čtyřku. Však, proč ztrácet čas tady tím hledáním, že ano? No, escape rope, no, výborný. Takže já si myslím, že nahodím asi nějaký timelapse, nebo to střihnu. Nebo bych to mohl možná i střihnout, že jo, protože tady vlastně bude, co tady bude, jediné, co tady bude, tak bude vlastně zápasení a podobně. Ledová jeskyně, yeah, boy. Jo, jediný, co tady vlastně bude, tak bude zápasení a to je všechno, prohledávání jeskyně, hledání různých věcí a tak dále. Což není až tak zajímavý. Ice Beam? No to beru! OK, já si myslím, že to tady střihnu a uvidíme se až u elitní čtyřky, takže tak. Tak už se zpátky.
OK, myslel jsem si, že se tady už nic nenajde. Nakonec jsem tady našel další Z-krystal. Já jsem myslel, že už máme všechny, ale očividně nám chyběl ještě tady ten lidovej. Tak jo. Teď už asi můžeme jít úplně pryč. Tady už jsme to všechno, jsem to celý prošel. Tady fakt nebylo zhola nic tady prostě nebylo. Takže my můžeme vlastně už jít rovnou. Tady už je východ. Já jsem si myslel, že tady fakt už nic nebude, ono, já jsem zapomněl ten Z-krystal ledovej. Já jsem myslel opravdu, že máme úplně všechny. Tak možná až teď budeme mít všechny. Každopádně tady máme další výtah. Já si samozřejmě dávám repely, protože tady úplně jakože nepotřebuju potkávat nějaké další pokémony, že? Ale pokebaly si beru, že jo? Max, tady máme max revivy, různý medicíny a tak dále, co nás můžou vyhýlit potom nějak a tak dále. To vůbec jako... To je jako jediný tak nějak dobrý. Každopádně jedeme zase vejš. OK? A jsme zde. Jsme na vrcholku, hádám už asi. Taky. Tady je nějaký týpek. S Machampem. Machampion, OK. Tady si můžeme uložit pozici, což taky uděláme samozřejmě. Potřebujeme uložit pozici, yes, aby jsme se tady mohli případně příště nějakým způsobem spavnout, nebo případně jakože nějakým způsobem vyhýlíme pokémony a aby jsme semka mohli taky letět a podobně, že jo? Tak, děkuji. Tak a nyní konečně můžeme jít na to. Přichází totiž letní čtyřka. Co tady ještě nějaká ženská? Nic. Já si myslím, že to bude tak, že, no, takhle. Jako, nevím, jestli je to pravda, ale je dost velká pravděpodobnost, že elitní čtyřka se bude s, vlastně, bude, celá elitní čtyřka bude, že bude budou proti nám kahunové znova a šampion bude Kukui převlečený jakoby do toho maskovaného toho, že jo, všichni víme. Takže jako takhle si to podle mě jakoby představuju. Nejsem si jistý, jestli to bude pravda, ale mám pocit, že ano. Mám pocit, že to takhle bude. Jako já budu mít prostě větší levely po těch Pokémonů a budou silnější, ale to je asi tak všechno. Každopádně jdeme ještě zápasit s Howem. Máme tady ještě zápas proti Howovi. Takže si myslím, že půjde. Má Raichu jako prvního. Kámo. Doufám, že na mě nepoužiješ Thunderbolt, protože to by bylo celkem blbý. Hej, jak se získal, by mě zajímalo hrozně. Hej, OK. Darkness Lariat, hodím tam rovnou. Focus Blast, OK. To bude bolet. To bude hodně bolet. OK, tak to trošku zabolelo. A jdeme na temný útok, který by měl Raichu a taky hodně zabolet. A celkem ho to úplně vyřadilo. Dobře, tak to jsem nečekal. Další je Vaporeon, OK, Vaporeon versus Leafeon, slyším tady Vaporeon versus Leafeon. Jinak trošku jsem si pozměnil útoky, u Leafeona jsem si nakonec vybral místo Swordensu, tak jsem si tam dal tady Shadow Ball, abych měl nějaký taky Ghost útok a tím pádem by to mohlo být dobrý. Babydoll Ace, OK, co mi zmenšil, atak, a sakra, no, OK, to je trošku nemilé, když vlastně Leafeon je jenom na atak, tady, pro, jakoby, hlavně ten můj, že jo, ten, jakoby, jeho special atak skoro, jakoby, nedělá tolik jako atak klasický, ale i tak jsme Vaporeona sejmuli, protože použil pořád jenom vlastně útoky na zmenšení statu, což není úplně nejlepší, upřímně. OK, Toxapex další level a naučil se Pin Missile, což úplně nechci na Toxapex, se už mám všechny útoky, které tam mám, tak všechny, které chci, takže tak. Další je Deciduai. Já si teďka nemůžu vzpomenout. Jo. A je ta sova, tady ta sova, jo, já jsem úplnej lempl, teď normálně. OK, dáme si Incineroura. Incineroura versus Decidueye, já jsem se teďka normálně zapomněl, co je Decidueye, ta sova právě starter, největší level, jasně.
Mysli, Holbo, mysli, sakra. Hej, OK. Dáme tam Fireblitz, ať to dáme co nejrychlejš. Šup, pojď. Bude na jeden hit, hádám. Bum, deciduje dole, nádhera. Nedal si ani ťuk. Ani ťuk si nedal. OK. A další Pokémon jest Komala. Cože? Komala? Are you kidding me? OK, Solgaleo, come here. Potřebuješ aspoň jeden level. Potřebuješ někde získat jeden level, Solgaleo, aby se naučil nový útok. Máš 60. level, jo. Dal jsem mu nějaký rare candy, OK. Komala. Tak, co na tebe bude působit všechno? Tak Wild Charge zkusíme. Čímž se ale ubereme i u sebe, ale ne zase tolik, což je skvělý. OK. Earthquake? Komala se umí naučit Earthquake? Cože? Cože? OK, znovu Wild Charge. Bum. Komala to přežil! Takový minimální životy, Široklo. Cože tolik ubírá, jo, Široklo. OK, tak Psyshock. V tom případě. Bom, a Kamala dole. O, chudáček. OK, poražen. Leafeon dostala 52. level. A jo, Bahou je poražen. Tak jo, dobrý. Ještě mi vyhl Pokémony, kámo, a budu spokojený. Jo. Champion Kinoko. 3 max revivy? No lol, no jejej. Tak to je noise, toto, hej. To vidím moc rád, děkuji moc krát. A zase příště, on mi ty Pokémony fakt nevyhýlí, ten Parchan, co? Jo. Tak to mě naštvalo celkem. Takže paní tady někde, ano, tady jsem viděl. Při té ukázce za Gearcube. Každopádně, já teďka střihám, jdu si vyhlídnout Pokémony a uvidíme se na té letní čtyřce už konečně. Je to tady. Dámy a pánové, tohle jsem prostě musel ukázat, jak to prostě vypadá. No, to je totálně nádherný. O můj bože, to je taková nádhera tohleto. Máme tady už kukuji, ho na nás čeká. O můj bože, to je tak nádherný. Oh. Nazdar kukuji. Ježiši Kriste, to je taková nádhera. Normálně to duhový, toho duhový sluníčko, ježiši. OK, tak jo. Thanks, congratulations. Oh, OK. Pokémon Leech is real fun. OK. Žijeme na Pokémon Leech, OK. Hey now, looks like got a legendary Pokémon Solgaleo on your side. Ano. Ano. Máme na své straně legendárního Solgalea, který potřebuje ještě jeden level, aby konečně měl jeden útok, který na něm chci dát, OK? Dobrá. Tak, cože? Jo, dobrý. Takže se s ním uvidíme asi tam. OK, dobře, OK, dobrá. Já se chci kouknout, jestli tady náhodou třeba ještě něco nenajdu. Počkej, on se to nějak bliští? Co to je? Proč se to bliští? Jo, to byla asi o sluníčka jenom, no tak dobrý. Tak nemusíme nic řešit a jdeme rovnou na to. Nebo tady ty kluci dělají něco? Ne, dobrý, nemusí. Dobrý, tak můžeme jít asi rovnou dovnitř. A je to tady. Je to tady, dámy a pánové, elitní čtyřka. Tak jdeme na to. Four trainers. Every Pokémon Leech is every... Jasně. Každé Pokémonové lize v každém regionu máme prostě fantastickou... fantastický trenéry, prostě elitní čtyřku. Jasný. A my je musíme prvně porazit, aby jsme potom mohli bojovat s... prostě s tím ultimátním vítězem. Což bude nejspíš kukuji. Tak jdeme asi na prvního. Tak jo. Tohle bude dlouhý video, sakra. OK, máme tady prvního adepta. Jak jsem si myslel, kámo, hala. Normálně hala, takže jo, jsou to prostě... Budou to prostě kahunové, který proti nám budou bojovat. Myslel jsem si to správně. Akorát budu prostě mít lepší Pokémony,
lepší levely, vyvinutější pokémony. OK, tak jo, já si dopřipravím pokémony a jdeme na to. OK, nakonec jsem to neměnil, protože já vlastně stejně potřebuju levelit hlavně Incineroara, protože na 66. levelu, což je 5 levelů dopředu, tak se umí naučit speciální útok, který tam chci mít na něm, ale nejspíš ho tam nedostanu, takže je to vlastně zbytečné. Takže co dělám, sakra? OK, jdeme na to. Nemůžeme se dostat zpátky, jsme v pasti, nás tady uzamknul a jdeme tedy na halu prvního kahunu, alias prvního z elitní čtyřky. Jdeme na to. Jsem zvědavej, co proti nám použije. Tak pojď, halo. Ukaž, co v tobě je. A máme to tady, dámy a pánové. Hala z elitní čtyřky. Prvního Pokémona se bere Hariyamu. Takže Pokémon jsem konečně vyvinul. A má 5 Pokémonů, pozor, jenom 5 Pokémonů, my máme 6. OK, Hariyama. Dark, temný útoky nejsou moc účinný, ohnivý útoky by mohly, ale my jdeme do dračího útoku, Outrage. Tady by měl být celkem hodně účinný proti fight Pokémonům. Close combat, to bude hodně bolet. Tak to mě totálně odrovnalo. Close combat nemám rád, obzvláště když mám prvního Pokémona temného, který je proti němu slabší. OK, jdeme na Leafeona. Leafeon versus Halama, ty vole, Hariyama. Ne Halama, do prčic. OK. To se ani nezdá, ale prostě takovej malej prostě ušáček zabije tak obrovskýho zmeťoura s takovýma obříma prostě... Jak to mám říct, to nejsou ani ruce, to jsou spíš pádla. OK, další je Krabominable, což je, mám pocit, fight a k tomu ledovej. No, co tady vymyslím? OK, switchneme na Toxapexe. Switchneme na Toxapexe, OK. Krabominable bude docela těžký protivník. Já věřím, že Toxapex to zvládne. Tak. Dáme Baneful Bunker. Baneful Bunker. Protože on teďka zaútočí. Close combat. Plus je má poison prostě. A to chcete prostě. Výborně. Proto jsem vlastně odendal Toxic a dal jsem tam radši Ice Beam, protože ten bunker za prvý nám nic neudělá a pokud použije přímý útok, tak se spálí. Tedy poizne. V tomhletom případě. Ice Hammer. OK, naštěstí to tolik nám to neubralo. Jim to zpomalilo speed, tudíž Slug Bomb. Poison útok, který i k tomu, když je poizlej, tak dává, je mega účinný. A ještě jeden, doufám, že budeme rychlejší, tentokrát když se zpomalil, ano, budeme rychlejší, protože tím minulým útokem se Krabominable zpomalil. A máme to, nice. Tak jo. Další je Primeape. OK, to je čistě jenom fight Pokémon. To je taková ta vopice. Vopice, OK, dáme tam Raichua. Raichua jsme dlouho nepoužívali. Tak bychom ho zase mohli použít tady Hlens. Raichu. Ať si všichni zabojují přece, že ano, taky. Mhm. OK, Primeape. To si pamatuju z Pokémon Fire Red. Toho jsem vlastně tak nějak používal hlavně na začátku. A dáme Psychic. Outrage, cože? Ne! O můj bože, on to přežil, dobrý. Psychic, doufám, že ho sejme na ránu. Ano, Primeape dostal jedinou ťavku a je po něm. Noise. Tak, Garchomp dostal 50. level, nice, to potřebujeme. Další je Beaver, což je fight a normal. Takže switchneme na Garchompa. Jelikož je to normal a fight, tak by Earthquake mohl
vlastně celkem i stačit, nebo byl by hodně dobrý. A mám pocit, že to je poslední Pokémon. Ne, není. Earthquake je efektivitka. A já použiju Z-Power na Tectonic Rage. Uvidíme, kolik to bude. Uvidíme, jak silné to bude proti Beaverovi. Zemní Z-Power. Tectonic Rage. Tak mi to ukáž, kámo, to chci vidět. Wow. Wow. No ty kokse, jo. Tak to bylo nádherný. Bohužel to nestačilo. Au. Snížil se speed. Což by mohlo být dobrý. A Route Skin? Yes. Route Skin. Abilitka našeho Garchompa. Hidden abilitka mimochodem. Tak dělá to, že se sám ještě hitnul. Daný Beaver. OK, že mu to ubralo, hej. Paráda. Dám ještě Earthquake a Beavery dole. Nádhera. Beaver dole. A další jest Poliwrath. Poliwrath vodní a zároveň fight. Na toho si 100% vezmu Leafeona. Tento sundá si myslím, že i na ránu v podstatě. Jdeme na to. Poliwrath. Vodní a fight. Toho jsem měl vždycky hrozně rád, Poliwrath. To si pamatuju moc dobře. A dáme Leaf Blade. Totálně jeden z nejsilnějších útoků našeho Leafeona. Submission. OK, to celkem zabolelo. Ale Poliwrath se tím pádem zabil, protože Submission ubírá i vlastníkovi. No tak to bylo úplně zbytečný. To jsem to použil hala úplně zbytečně, protože už mu došli Pokémoni. Jaj, tak to bych nechtěl. Každopádně máme z něho 11 000 Pokédolorů, což je celkem dost, jako co si budeme. OK, máme hotovo. Máme hotovo. A já si říkám, že tady už nikdo prostě nehýlí Pokémony, očividně. Takže já si budu muset prostě vyhýlit znova Pokémony tedy. OK, takže kdy máme... Za prvý Max Revive, si dám na Incineroura. Tak. A pak budu potřebovat ještě... Buď můžu použít, ale použiju asi Hyper Potiony, protože... Těch mám strašně moc, takže... To ani nemusím nic tady řešit, dobrý. Tak. A my můžeme vlastně tady do toho portálu v podstatě, který nás sportne zpátky. OK, první z elitní čtyřky poražen a my se můžeme konečně vrhnout na dalšího. Což bude tady ten, tady, co bylo vlastně dalšího. Tady ta žena, která používá, myslím, kamenný typy. I see. I think. Yes, Rock Chamber. Jojo. Jdeme na to. Nádhera. Ano, kamenné typy používá. Tak jdeme na ním. Proč ne? Olivia. Tak pojď, Olivio. Ukaž, co v tobě je. A jsem si říkal trošku, že hala proti mě nepoužil jakoby žádný Z-útok. To si trošku divím, jako jo. Že oni nějak nepoužívají ty Z-útoky. Ale OK, dalších 5 Pokémonů má proti mě. První je Relic Hand, což je vodní... Ne. Kamenej a vodní? Říkám to správně, nebo psychický a vodní? Ne. Kamenej a vodní, jo. Kamenej a vodní. Jdeme na Outrage. Jaun? No to ne. To nemyslíš vážně, že Jaun použije... OK. Hydro Pump, Avoid, yes. Uhnul. A my další kolo budeme spát, podle mě, protože Jaun, že jo? Ano. Takže moment. Back, kde pak to máme? Jsme totiž dostali...
My jsme totiž dostali... Někde, moment. Energy Rod? Ne. Jak se to jmenuje? Max Potion? Ne. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Tak tady to není, OK. Kde to máme? Burny Heal? Full Heal. Full Heal tu máme. Ten nám vlastně vylečí všechno. Jak Confuse, tak vlastně ten. Tak vlastně ten Sleep, takže tak. A můžeme jít na další Outrage. Zase Jaun? A jdi do prdele už s tím Jaunem. Holka, jdi už do háje s tím Jaunem. Já fakt nemám rád Jaun. Protože po tom druhém nebo třetím kole tak prostě vždycky usnu a to je hrůza. Nesnáším spánek, OK? Teda tady ve hře nesnáším spánek, OK? Normálně mám rád spánek, OK? Další Lycanroc, OK? Měníme Pokémona, další bude Leafeon. Já jsem teda Lycanroca svýho vlastně odendal, že jo? Pravda, že jo? OK, Leafeony, pojď ukáž, co v tobě je. Proti Lycanrocovi. What? On má noční formu? Já myslím, že má denní formu. OK, tak jo. Leaf Blade. Nezabilo ho to. A máme tady Z útok. Tak to jsem nečekal. To jsem opravdu nečekal toto. OK, Continental Crash. Kontinentální ráda. Kolik mi to ubere, by mě zajímalo. Au. A, přežil jsem to, nice. Leaf Blade znovu. Tak. Takže první Lycanroc dole, bude mít ještě nějakého dalšího Lycanroca, doufám, že ne. Incineroar 62, nice. Další Golem. Necháme si ho tam Leafeona. To je ten elektrický vlastně na půl, hej, na to vždycky zapomínám. A to vždycky úplně hrozně zapomenu. Dáme Hyper Potion. Trošku vyhýlíme. Stream Roller. Oh, můj bože, to bude bolet. OK, dobrý, přežíváme, je to dobrý. Leaf Blade znovu. Golem žije, má polovinu, ale pryč. Takže bychom ho možná mohli sejmout na ránu. Jaj, OK. Další Hyper Potion. Nechci nic riskovat, že mi Leafeon tady skape. OK. Pro jistotu nebudeme nic ponechávat náhodě. Další Steam Roller. Už po třetí. Přeží to. Nice. A Leaf Blade? Kolik ubere? Ty kráso! Tak málo mu zbylo hajzlíkovi. Dobrá. Pojď, poslední Leaf Blade a je to naše. Ne, Full Restore! Tak to mě... Tak to mě vomej. To mě vomej. OK. Přišel čas použít Giga Drain. Ať se o něj trošku vyhýlíme. Nechtěl jsem to používat, protože Giga Drain je tak trošku taková menší sviňárnička. Protože vlastně ty protivníka sejmu a já se vyhýlím, že jo. No to nemyslíš vážně, že další. Nemyslíš vážně, že další. Fajn, tak se budeme vyhýlit o tebe prostě, hej kámo. Nevadí ti to, doufám. Tak ještě jeden Giga Drain. Nice, má zase úplný minimum a my máme zase úplně skoro full. Steam Roller. Měla se ho zase vyhýlit, holka. Normálně, fakt že jo, no. A jdem tě sejmout, Giga Drain. Come on. Yeah, boy. Golem down. A my jsme zase vyhýlili. Nic se nemoc, ale vyhýlili, takže tak.
A bude hodně dobrý ten Leafeon, hlavně vlastně bude vlastně všude dobrý ten Leafeon, si myslím. I proti té poslední hapu bude taky hodně dobrý. Další je Carbic. Carbic je... Co je sakra Carbic? Carbic... Moment. Jo, Carbic! Jo, tak to je Wheelie, mám pocit, a zemní? Počkej, mám pravdu? Mám pravdu, nebo nemám pravdu? Moment, já se radši podívám. Jo, je to Fairy, noise, takže switchneme určitě 100% a dáme tam Solgalea. Protože Solgalea potřebujeme dát ten jeden level. Solgaleovi potřebujeme dát jeden level, a jelikož je to Fairy, tak prostě použijeme železného Pokémona, že? Tak jasné. Přece. Sunsteel Strike, super efektivitka. Ukaž, co v tobě je, kámo. Wow. A bum. Carbic ty vole na první dobrou. Nice. Pořád mu to ale nestačí. To je škoda. Další je Probopass. Necháme ho tam. Necháme ho tam. Já mám pocit, Probopass je železnej na půl, hej. Počkej, tak proč jsem použil Psyshock? Ten mu tolik neubere. Thunder Wave. To něm paralýzne, OK. Dobrá. A mohli bychom použít vlastně Z-útok, protože to jsem ještě neviděl, jak vypadá tady ten železný Z-útok, to by mě velice zajímalo. Yeah, boy. Železný Z-útok, dámy a pánové, představuji vám... Corkcloak Crash. To je strašný jméno pro útok. Ale vypadá to úžasně. Ale přežil to. Přežil to koukem. Earth Power. Zemní útok. Dobrá tedy. A jdeme na Crunch. A my jsme paralýzli, to snad není možný toto Sandstorm. By mělo být ještě v pohodě toto. Pojď Crunch, kámo. Crunch. Chramst. A Probopass je role. Čímž to byl nejspíš poslední Pokémon. Jo, máme 61. level, což jsme potřebovali, aby jsme se naučili Fire Blades, který 100% chci, místo Psyshocku. A nebo Crunche. Teď nevím. Sunset Strike určitě nechat, Valcharge určitě nechat, takže Crunch dáme pryč. Jelikož je napůl psychický, musí mít nějaký psychický útok, že jo, ten Solgaleo, takže tak. Takže dáme Crunch pryč a naučili jsme se Fire Blades. Další ohnivý útok, skvělý, to jsme potřebovali. To je prostě útok, který jsme potřebovali. OK, Oliviera byla poražena a my se jdeme podívat na další celitní čtyřky.